práci nemluvíme, bo Martin už nás zase vytáčí. Nejedem tam závody RV, když já mám RV kartičku. Proto je ta sleva. Tak nenecháme se změřit? Já se asi nechám změřit. To je jenom tak jako... A musím nějakou korunu za to dát, ne? Tak to vyzkouším. Ještě jednou a já si tomu ten měřený. Ještě jednou. Tady tam fronta není, no. Hlady už jelhám. Vyjíždíme hned. Tak omrkneme to tam na začátku a uvidíme, jo? Nemám číslo a nemám čas tady čekat asi. No, nechce se mi tady stát, takže... A to je už ta akce té ČT4, jak to posílal Knechlik, jo? Tak pojďme dolů, třeba odpoledne. Pojďme do... Je to zaplý, Pavliku. Tak jo, tak já jedu za tebou blízko, a jestli ti uříznu hlavu. Thank you.
vole. Je kopec. Tak začíná volná zábava. Tak počkejte, teď ne. Počkej lidi, to já je nevybombím. Já pak mám strach. Tak jo.